Ahoj, jsem David, je mi 38 let, pracuji v knihovně. Takže mezi mé koníčky patří historie, procházky přírodou, kreslení, setkávání se s přáteli, rád si zajdu do divadla, rád se podívám na pěknou výstavu. Můj coming out, myslím, že v mém životě jich bylo několik, vlastně už od dětství, kdy spíš jsem působil na okolí jako holka nebo s holčičími zájmy, tak mi dávalo najevo, že jsem nějaký jiný. Ale klasický coming out byl v 18 letech. Moje máma mi přišla vlastně na inzeráty, nebo odpovědi na inzerát, který jsem si podal v jednom gay časopise, a její reakce byla negativní. Hrozně se bála, že by se to dozvěděli lidi, a ještě víc se bála, že by se to dozvěděl táta, takže jsem musel slíbit, že mu to neřeknu. Takže můj další coming out byl v 26 letech, to už jsem měl stálého partnera a vlastně reakce obou rodičů byla nakonec v pořádku a s mými rodiči mám skvělý vztah. Moje negativní zkušenost coming outem je reakce mojí mámy, která mě dost překvapila a vlastně docela zranila. Jinak vlastně po její negativní reakci jsem se potom svěřil své kamarádce a vlastně v podstatě i její mámě, a ty reakce byly skvělé, takže to trochu vyvážilo tu negativní reakci. Do tohoto projektu jsem se zapojil protože si myslím, že je dobré mít se komu svěřit, s kým si popovídat. Mnohdy člověk má v životě takové situace, které mu nedovolují nebo se obává svěřit se nejbližšímu okolí, a právě proto je dobré, že takový projekt existuje. Být gay je v pohodě. Sám jsem zrovna tuhle problematiku řešil hodně dlouho a musím říct, že teď jsem gay moc rád a nemusíš mít strach si o tom popovídat.